vítám mezi námi našeho dnešního přednášejícího. Trochu jsem se těšil, že vás potrápíme s angličtinou, protože on není rodilý mluvčí, ale myslím, že na jeho češtině se to skoro nepozná. Je Belgičan, nevím, jestli vlámský nebo valonský. Valonský. Gael Frater a jeho téma dnešního informatického večeru se bude týkat multithreadingu od toho základu Vartorového až po návrhu. Takže prosím, máte slovo. Děkuji. Tak jsem moc rád, že jsem tady znovu. Už jsem na Karlově náměstí, až jsem si to jdu před třemi roky. Pravý čas nastavit mikrofon, aby to nebylo. Je to lepší? Jo. A tam jsem mluvil o aspektu orientovaných programů, protože jsem tvůrce vlastně hlavního nádrobu pro aspektově orientované programování .NETu. Tady ta přednáška je úplně nezávislá, úplně ne, protože na konci to se přibližuje, když se přibližujeme k design pattern český, jo, na verové vzory, no, na verovým vzorům. Takže tohleto, to dělám už, ten kompilátor, vlastně děláme už 4-5 let obchodně a to používají několik tisíc zákazníků po světě, že asi jsme jedna z jedných firm, což opravdu dělá kompilátory, které jsou použitelné pro opravdové zákazníky. Myslím si, že to je docela jedinečný, že má firma dělá opravdu kompilátor, tak tohle to děláme v Praze a v Polsku, v Varšavě. Tak. A dnešní téma je multithreading, mnoho vláknové aplikace, ale je to velice ambiciozní téma, protože bych chtěl začínat u toho hardwareu, u toho čipu tady a vlastně končit ještě výš než to, co nabízí ten framework. Jo. Pro tuhle tu přednášku není podstatný, jestli to je Microsoft.NET Framework, nebo Java, nebo Python, nebo cokoliv. Tady podstatný je, že jsou několik tvrtev, že je to hardware, potom je to kernel, potom je ta aplikační platforma, ten framework, a potom jsou ty aplikace. A bych chtěl jít od hardwareu výš, a uvidíme, kam se dostaneme, protože to je docela časově náročný. Jestli máte otázky, tak je lepší se na to zeptat rychle a hned a mě přerušit i slovem, jestli vás nevidím, protože potom to bude pokračovat a je možná, že se ztratíme. Tak začneme tou nižší vrstvou, ne úplně nejnižší, jo. Nebudeme dělat návrh procesorů. Někteří inženýři dělají tak návrh procesorů a třeba ty elektronické inženýry oni dělají tehdy na nižší vrstě. My budeme jenom to trošku zkusit pochopit, jak funguje ten procesor, ale nebudeme moc hluboko v tom. Tak začneme u toho a potom jdeme výš na ten kernel. Tady není podstatný, jestli ten kernel je Windows nebo Linux. Nebo cokoliv jiný, protože vlastně ty vlastnosti jsou stejné nebo velice podobné v každém kernelu. Jo? Navíc ten Windows NT kernel byl navržený jako Unixový, tak je to v podstatě úplně kompatibilní s POSIXem. A potom půjdeme na tu aplikační vrstvu, asi rychle, tady mám to v dotnetu, protože náš normální publik je spíš v dotnetu a potom bych se dívat na to, jak můžeme používat konkrétně multithreading v aplikacích, protože uvidíme, že to je strašně složitý a že to nikdo neumí. Tak co můžeme změnit a jak můžeme postupovat, abychom byli schopni dělat nějaké mnohovláknové aplikace a hlavně mnoho core-ové nebo mnoho procesorové aplikace. Tak začneme u toho.
První počítač neměl žádnou paměť. To je Colossus, to je ten úplně první digitální programovatelný počítač, který se tady vyvíjel během druhé světové války v Anglii. A protože to byl tajný, ten počítač nevstoupil do historie a málo kdo o tom ví. V poslední době se o tom začíná mluvit, jestli hledáte na YouTube, na Bletchley Park a takové klíčová slova, tak najdete velice zajímavé příběhy. A teďka se bude psát o tom kniha. A možná, že příště, když budu tady, tak budu mít nějaké kniha na rozdávání. Takže 44, první programovatelní počítač. A teďka je to za pouhé 70 let. Ta architektura je úplně jiná. Tak co tady máte, je Intel Core i7-980, to je šestikorový procesor. A je tam zajímavý, že jsou tam vidět i pohyb okem, jsou tam vidět nějaké zóny. Jo? Že tady máte jasně 6 korů, a potom každý kor má nějaký, jako v sobě má nějaké různé komponenty, v tom se nebudu tak se podívat, co tam se v koru, jsou tam ty aritmetické tak jednotky a nějaký prediktory, nějaký L1 cache, to je důležitý, i L2 cache. A potom společně mají L3 cache. Je důležitý, že i když vizuálně je vidět, že každý kor má svůj L3 cache, vlastně je to společný cache, že všichni přistupují na tu stejnou paměť konkurentně. Mezi kory máte ten fronty a uncore. Tak uncore v té architektuře to znamená všechno, co vlastně není core. A máte ten memory controller, který se taky sdělí a který se připojí na ten Q a uncore. Tak. A zajímavý je, jo, že tak protože ten tak hlavní paměť, jo, měl tím začínat, ten DRAM, to jsou ty tak 8 GB, což teďka máte na notebook nebo na desktopu. Protože tohle ten paměť je docela pomalý, tak se tam přidávají několik vrtev paměti, které jsou rychlejší. Tak úplně ta nejpomalejší samozřejmě je ten pevný disk, o tom tak nebudeme mluvit, a potom je ten DRAM, který už považujeme za paměť operativní tady. A protože tohleto je strašně pomalý, 26 nanosekundů, teďka počítejte, že 26 nanosekundů, to znamená, že ten procesor umí zpracovávat v každém nanosekundu 3 instrukce, tak to znamená 75 instrukcí. To je jako kdybyste chtěli poslat někoho na poštu pro dopis, jo, a potom on přijde a mezi tím můžete psát 75 jiných dopisů. Samozřejmě tak budete hodně přemýšlet před tím, než někoho pošlete pro nějakou informace, a tak budete mít nějaké tak kašovaný. Tak L3 je sdělený, na tom procesoru to je 8,6 nanosekundů. L2 už je pro každý core jiný, 3 nanosekundů, a L1 je nad 2, takže průměrně 4 instrukce. Tak na to, abyste četli tu instrukci, tu paměť, nejbližší máte 4 instrukce.
A proto jsou ještě tak jiné paměti, které jsou ty registry a ty lety jsou už jeden cykl. Tak. Takže, protože máme ty různé tak typy paměti s jiným s jinou velikostí a s jinou tak rychlostí, tak máme nějakou taky hierarchii kašovaný, že to se zobrazuje vlastně, že máme to hlavní tak paměť, potom máme L3, L2 a tak L1. Takový stromeček máme. A to je tady tak důležitý, je, že když máte logicky jeden bit informace a třeba jestli sklenice je plný nebo prázdný, a řekneme, že několik osob jí zacení tak sklenice a několik lamp jí to najívají, tak jak víme, tak tato informace, kolik je ve sklenice, bývá, zkusím si dělat legrace, samozřejmě pro studenty, tak tady ta stejná informace může být třeba v každém kóru, jo. Třeba každý proces, který nalívá, to bude mít jeden kór a tenhle ta stejná informace bude. Tak to bude, tak 8x vel 1. Potom zase tak 8x vel 2 a potom kolikrát bude vel 3, bude 2x, jo, jednou pro tak každý procesor a tak konečně bude jednou v tý hlavní paměti. Takže na tom systému, což je dvouprocesorový, každý procesor má 4 kory, tak může být 1 plus 2, to je 3 plus 8, to je 11x. Stejný kus informace, tak 11x by mohl tam být. A když máte superkomputery, tak vlastně těch procesorů tak můžete mít tisíce. Tak. A vzniká ten problém. Jestli jeden bit tak může mít tak, reprezentace několikrát, jak víme, jaká je hodnota v každém pro každý kor, jo? Takže vlastně ty informace to musí od koru tady nějak se dostat na ten hlavní paměť, nějak. A na tohle to, na to, aby proběhla ta synchronizace, jsou ty core interconnect, je nějaká taková infrastruktura procesorů, který má fronty, který má vlastně tak systém zpracovávání zpráv, aby ta informace se rozšířila do všech pamětí. A je to velice zajímavé, že tahle ta synchronizace proběhá na takovém busu a jsou tam zprávy, které jsou asynchronní. Takže třeba, když ten core 0 říká, že já jsem přidal 2 mililitry, on vlastně posílá zprávu dál, že musí změnit tu paměť na takovou hodnotu. Jo? A na to, aby tato informace přišla na jiný kor nebo na jiný procesor, to trvá nějaký čas a hlavně to je asynchronní. Ten kor jeden, který říkal, přidej 2, vlastně už potom pokračuje. A kvůli tomu vznikají všichni zmatky v mnoho procesorových tak aplikacích. Protože je to asynchronní, je tam nějaký kašovaný, je tam nějaký buffering a navíc ty procesory jsou tak šikovní, že umí říct, že vlastně některé instrukce se můžou udělat v opačném pořadí.
Třeba když děláte store, to znamená, že store, že vložíte ta hodnotu do paměti, tak je to vlastně jedna zpráva, vlož, a potom to může tak zapomenout. Ale když děláte get, to jsou dvě zprávy. To je žádost na hodnotu, a potom čekat, a potom ta odpověď. Takže když ten procesor vidí get a potom store, on ví, no get a potom store. Já dřív udělám ten store, protože vím, že na get budu muset čekat. Takže nemá smysl ještě dělat ten store potom, tak to dělám dřív. Tohle se jmenuje out of order execution a to umí každý moderní procesor i v mobilech. A z toho vzniká strašný zmatek. Protože když máme dva programy, které běhají každý na jiném procesoru nebo na jiném kóru, tak ty výstupní hodnoty nejsou moc předpovědatelné. Tak jestli jeden procesor dělá store A a store B a potom ten druhý dělá load A a load B, tak jaký může být výstup? To je jeden problém. Druhý problém třeba první procesor dělá load A store B a ten druhý procesor dělá load B store A. Další problém. A to jsou programy, které jsou hrozně jednoduché na jednom procesoru. Ale když máte několik procesorů, tak nevrátí k jednu hodnotu, ale možná několik, protože nejsou deterministický. To pořád. A protože vzniká takový zmatek z implementace, výrobce se dohodli na nějaký memory model, na nějaký modely. To znamená, že ta specifikace říká, že některé věci se můžou stát, některé optimizace jsou možné a některé jiné nejsou možné. Nás zajímá vlastně dvě rodiny. Tady ta první rodina, to je ta Intelová. X86, mluvám se za chybičku tady. Je to úplně nejjednodušší, protože nic není možný. Ten procesor prostě bude tupý a bude jenom dělat věci v pořadí, který to přijde z aplikace. Může změnit pořadí load a store a může instruction cache pipeline. To instruction cache pipeline, to je nějaký paměť, který je pro instrukce. To vás moc nezajímá, dokud nepíšete víry, ale když je to velká specialita České republiky, že jsou tak mnoho antivíry, tak to může být zajímavý vědět, že vlastně, jestli píšete do tak instrukce, tak můžete mít takový problém, že ten procesor vám nezaručí, že to bude synchronizovaný. A že tak druhá rodina, ale vlastně stejná, to je AMD64, a vlastně co tam dělá AMD, je vzít vlastně ty specifikace od toho starého Intelu, který byl tak uděleno pro jednoduché stroji v letech 80 nebo na konci tak 70. A vlastně si nechali úplně ten stejný model a neskusili to dělat líp. Jiné výrobci to dělají jinak a moc neuspěli, když se podíváte na ten podíl marketu teďka. Na jednu výjimku. ARM je důležitá rodina procesorů, protože tohle to napájí všichni mobily. Tak na té platformě máte weak ordering, to znamená slabá organizace a může se stát vlastně cokoliv. To znamená, že stejný program, který píšete v jakýkoliv jazyku, nebo hlavně v C-šku, může mít jiné výsledky na jiné platformě nebo na druhé. Je možné, že některé
jazyky, případ Java, mají si dnešní memory model, který říká, že některé věci jsou povoleny a nejsou. V Javě nejsem vůbec odborník a je třeba v dotnetu je strašně málo těch záruk. Prostě to někdo odběhá na procesoru. Takže jak to funguje? Konkrétně, když máte ten program, na Intel může vrátit 0,0, je to jednoduchý. Ten procesor 1 doběhne předtím než procesor 0, tak máte 0,0. Můžete mít 1,0, jo, store A, load B, store B. Můžete mít 1,1, to je jasný. Store A, store B, load A, load B. Na ARMko může se stát i, že ten procesor posílá změnu na 1, nečeká. Posílá změnu na B, nečeká, ale změnu na B je hotová předtím než změnu na A. A potom load A, tak vrátí load A vrátí 0, ale load B vrátí 1. Tohle to je možný. A je to stejný program, který běhá jenom na jiných strojích. Tak máte takový zmatek možný. Máte i jiné případy, kde to může být složitější. Tyhle ty příklady jsem učil od specifikace AMD64. Tam máte asi 2000 stránek specifikace procesoru, memory model a co můžete dělat a co nemůžete, nebo jak se bude chovat, jak se by měl chovat ten procesor. Tak jestli máte chuť, tak je to určitě dobré čtení na večer. Takže, na jedné straně ten procesor může exekutovat váš kód různým způsobem. Na druhé straně ten kompilátor může taky změnit ten způsob, jak píše instrukce pro procesor. Takže v případě .NET, ten kompilátor, to je CLR, to je vlastně ten .NET Virtual Machine. V případě Java je to jako virtuální stroj. Ten kompilátor může kašovat, i když píšete for int i rovná se něco, ten int i se asi stane register a ne paměť. Může změnit pořadí a může zapomenout nebo jak se říká, kolest. Nebo vyndat nějaký story, nějaký zápisy. Jo, a si vzít jenom ten poslední. Třeba když máte nějaký jak se říká, for, jo, tohle to vlastně a tak vždycky děláte plus, sum rovná se sum plus x, tak on může říct, jo, tak sum dám do registru a na konce to dám do paměti. Tak v tom případě nemáte to stejné chování, to je jako druhý procesor, nevidí to stejný program, stejně podle toho, jaký máte kompilační parametry. A jestli nechcete, aby ten kompilátor dělat takové optimizace v C-sharpu nebo v C-čko máte klíčové slovo volatile, který vlastně říká procesorovi, že tato paměť se používá od několika procesorů a žádná optimizace není povolena. Ale i když píšete tohleto, to neznamená, že ten procesor nebude se dělat co chce. Pořád záleží na to, jak co bude dělat ten procesor. Tak. Jestli chceme s tím pořádek, a jestli chceme, aby pořadí exekuce vypadá hrozně, ne? Vypadá na exekutor. Aby pořadí provádění se nezměnilo, tak musíte dát bariéru. Bariéra tak znamená, že ten procesor bude dělat jedna věc,
čekat, aby všichni zprávy zmizeli z front a potom dělat druhou věc. Takže tady jsem pořád v tom trantním, protože je to úplně neintuitivní, jo. Ale jestli nejsou ty bariéry, tak je možný, že ten load tady proběhne před tím, než A i B jsou napsané. Protože psaní jenom posílat a zapomenout na zprávu. Fire and forget, jo, to je psaní. Jo, takže vlastně, když máte bariéru, vlastně to je jako kdybyste měli, kdyby každý přístup na paměť byl po jednom. A máte serializace přístupu do paměti, co znamená, že každá operace bude po jednom, a místo, abyste měli 5 procesorů nebo 8, tak máte vlastně jeden použitelný, jestli ty synchronizace děláte příliš často. Tak, jenom tohleto, všichni ty slidy předtím, to bylo o pořadí vykonávání kódu. Jiný problém je atomicita, a tady mám asi nějakou chybu, že mi chybí F-ka někde. Ale vlastně, jestli píšete 64 bitů na procesor, který má 32, tak nemůžete očekávat, že ty 64 bitů budou ve stejné chvíli napsané, protože skutečně budou ve dvou zpráv. A každá zpráva se může zpracovávat jinak. Tak pozor na to, to je jiný problém, co může být. A potom ten problém je, když máme takový, tak nepořádek, tak jak děláme, aby to bylo funkční, jo? Třeba vezmeme ten příklad, že máme jednu sklenice a máme 4 studentů na jedné straně, do toho nalívají a 4 studentů na druhé straně brčkem toho pijí. Tak jak počítáte tak objem té sklenice, to je jedno číslo paměti. No, tak jeden procesor tu musí říct, přidej 5. Jo, ale přidej, to znamená, že dělám číst, potom přidám a potom píšu tu hodnotu zpátky. Ale co když jiný student potom dělá to tež, jo? Takže máme ten problém, že musíme to dělat transakčně nějak. Musíme říct, já teďka budu updateovat tu hodnotu a vy na to nešahajte za tím a potom zase budete moct. A tohle je ten interlocked access. To je úplně jediný mechanismus na synchronizace procesorů na úrovni hardwareu. A můžete dělat celkem, nevím počítat, 5 operací. Můžete přidat transakčně, můžete přidat jednu transakčně, to je vlastně stejný, můžete vyměnit transakčně a nejdůležitější je ten poslední, můžete transakčně dělat porovnání i výměnu. Jo, to znamená, že tenhle kus kódu, který jsem tady psal, to znamená, jestli ten paměť se rovná nějakou konstantou, to tam dám, takže změň to na novou hodnotu, to má být co? To je nějaká blbost. A jinak, a v každém případě vrať tu hodnotu. Je to tu nejdůležitější, protože to vám umožňuje udělat rozhodnutí v kódu. Všichni ty jiné tak instrukci vlastně vám neumožňuje jako programátor dělat nějaké tak rozhodnutí, třeba nějaký if. Jo. To není možný, protože žádný if na úrovni hardwareu není. Na tom compare change je vlastně základ multivláknové nebo multiprocesorového programování na úrovni hardwareu nebo kernelu.
A teď čas? To je všechny? 18.32? A tohleto se implementuje pomocí zpráv mezi kory a mezi procesory. V případě, že to je mezi kory, tak na úrovni E3 cache, který je sdělený, máte nějaký bit nebo nějakou informaci, která říká, ten kus paměť je teďka lokovaný procesory X. Jo? Takže ten lock je implementovaný tak, hardwareově a v případě současných procesorů, když je to stejný, tak procesor je to na úrovni cache, že to se dělá. Ale vlastně je to jenom implementační záležitost a to by vám nemělo trápit. Je docela složitý caching a logging protokol, já jsem zapomněl, jak se jmenuje. Ale jestli máte několik procesorů, které už nemají tak sdílenou cache, tak vlastně tohleto se dělá to lokovaný a ta synchronizace se dělá správně. Takže to můžete očekávat, že to je pomalý. Pokaždý, co děláte interlock access, tak máte implicitně bariéru. To znamená, že všichni kusy programy se budou, tak budou čekat na ostatní. Takže, kolik to stojí? Přístup na paměť L1 mi stojí ještě 4 cykly. Když dělám I++, to mi stojí i 1,9, jo, když to není v registru. To je jenom pro porovnání. Když dělám interlocked increment, non-contending, to znamená, že není žádná kompetice, že jsem tam jediný, už to stojí kolikrát víc, 2-3krát víc. Jo. Pro porovnání, když máme přístup na E3, to už stojí 8 nanosekundů. No a když ti potom dělat ten interlock increment a že jiný core chce mít přístup současně na stejný kus paměti, tak už tohle to stojí skoro 10 nanosekundů, což je docela blízko přístupu na L3. To je logicky, když víme, že to lokování se dělá na úrovni L3. To je docela zajímavé, protože to nejsou ty čísla, které vidíte na reklamu na procesory, ale to jsou velice důležitá čísla. Že ty megahertzy v případě mnoho vlákových aplikací nehrají moc roli. Já nevidím svůj procesor tak plně zatížen, pořád čekám a pořád to pomalí, ale ne protože ten procesor furt něco dělá, to je protože furt na něco čekám. A to stojí hodně. To stojí hodně performance a jestli chcete tohleto pochopit, já na to nějaký stroj od Intelu, to se jmenuje Intel VTune Amplifier. To je nějaký profiler, který se bude dívat na performance counter uvnitř procesoru. Tohle to funguje třeba jenom s nějakým typem procesoru. A tady nás zajímá CPI, což je cycles per instruction. Tady máme 13 cyklů za instrukce. To je absolutně špatný, protože ten procesor je schopný dělat 4 instrukce za cyklus. Jo, i 12 dní. Mě řekl někdo, který se zúčastnil designu ta ARMka. Takže je to fakt špatný, ale když děláte velice často interlock, tak vlastně to je, co tam máte. A on vám říká tady data sharing, že je docela vysoký. Jo, to znamená,
že tady máme pomalou aplikaci, protože jevili se data sharing, že několik procesorů používají stejné pole. Takže. A co to bylo? Data sharing 0,2 sekundy? No nevím, co tam píšu. To jsou vteřiny? Já si myslím, že to jsou vteřiny a že ten celý proces, ten celý proces to trval 2 vteřiny. Jo. No. Zajímavý je, zkusit si dělat internog test, jo, že asi jenom testujete ten internog na 2 procesory a děláte takovou matici, a to je CPU, nebo no. Na procesor, na kterým je první vlákno, a procesor, na kterým je druhé vlákno. A podle architektury, jestli máte 2 sockety, nebo 1 socket a několik core, a podle toho, jestli máte tak hyperthreading a tak dále, tak uvidíte tady, že budete mít matici. Jo, a třeba tyhle ty bunky, když je to na stejném core, tak to vlastně to není tak konkurenční, protože to jde po sobě, jo. Ale potom tak uvidíte, jaké jsou rozdíly. A dokonce si myslím, že jsou rozdíly podle toho, v jaké buňce L3 cache je uložená ta informace. Protože některé kory mají rychlejší přístup na ten L3 cache, který je přímo fyzicky tak připojen. Je to zajímavý a zbytečný, protože to fakt záleží na hardware. A neměl jsem příležitost to zkusit na 2 soketový, já jsem se zkusil pronajímat na hodinu nějaký velký stroj od Amazonu a spustil ten test, ale stejně ten velký stroj byl 1 soketový, si myslím. Tak multitasking, tak. Doteď jsem jenom hovořil o programy, které běhají na každém procesoru konkurentně. Multitasking je to něco úplně jiného. Je to vlastně, když máte několik programů, které musí běhat na stejném procesoru. A zajímavé je, že na úrovni hardwareu neexistuje koncept vlákna. Koncept procesu neexistuje. Tohle to vůbec neexistuje. Neexistuje nic jako čekat na něco. Čekej, aby co vlastně, na co bych mohl čekat. Aby tohle ten proces dokončil, abych já mohl něco dělat. Tohle to neexistuje. A jeden procesor nemůže nikdy dělat víc než jednu věc na jednou. Je tam jedna výjimka, že když máte hyperthreading, tak ten core umí využívat některé části nepoužívané tak současně. Ale když necháme tu výjimku, tak vlastně jeden procesor neustále dělá jednu věc. A místo vlákny, tak místo procesu. Máme vlastně ten koncept task, úkolů, nebo to je vlastně všechno, co zná ten procesor. Protože určitě znáte vlákna a procesy, jo. Určitě znáte. Ale třeba, co když máte vlákno, který patří do procesu a ten proces patří do virtuálního stroje, který tak patří do virtuálního hostu a ten host může být i virtuální stroj, no, takhle. Takže to není tak, že máme jako 2 bohy, jo, vlákno a procesor, že to je všechno. Tohle to jsou abstrakce, které se používají pro smrtelné programátory, ale z hlediska hardwareu je to jenom nějaký task a ten task tak obsahuje oprávnění, no, to bych měl číst český občas. Jaký oprávnění má ten task, ten
ten úkol. A potom nejdůležitější je ten memory mapping, to znamená, že ta adresa číselná nějak se fyzicky mapuje na ten hardware. A celé to kouzlo je v tom, že vlastně jako proces je vlastně nějaký memory mapping. A tak virtuální stroj je to vlastně stejný, že taky dělají nějaký memory mapping. Tak tohle to neřeší hardware, který ta proces řeší operační systém. Takže, jak vypadá non-blocking algoritm? Tohle to je velice zajímavý a nemůžu dělat nic jiného, než dělat úplně triviální příklad, protože dělat jakýkoliv složitější příklad je typický na PhD. To znamená, že to budete dělat 2 roky a budete to testovat a budete... Je to extrémně složitý, jenom ty úplně nejsnadší příklady jsou... To jsem nikdy nedal prezentaci s Windows 8, to je strašný. Kde mám Visual Studio? Nejjednodušší datová struktura, kterou můžete napsat i v kernelu, to znamená, když máte pouhý hardware, že ani nemáte ty základní prvky kernelu a chcete mít to konkurenční nebo mnohoprocesorovou datovou strukturu, tak to bude stack, což česky se říká. Zásobník. Tak znáte zásobník, jo? Takže ten nápad tady je, že to algoritmus je docela podobný jako ten jednovláknový, jo? Že mám nějaký node, tak že mám pointer na ten příští, já mám tu hodnotu. Jeden rozdíl je, že můžu mít kompetici, to je jiný procesor, to může dělat taky. Tak co teďka tak budu dělat, je, že nastavím si věci, budu sázit, že mám štěstí. Jo. To znamená, že nastavím si můj nový úzel, nastavím si to, vezmu si tu hlavičku, jo, nastavím si, že ten next bude ta hlavička, jo, znáte to, jo, tady máte, takže, udělám si node, tady to bude můj node, to nikdy nefunguje tohle. Jo. Tak udělám si node a vezmu si ten node, který je připojený na hlavu. Tohleto, ten node ještě vlastně nemá žádný základ, jo? A normálně, když mám jenom jeden procesor, říkám, že tady ten node bude, že ten head bude ten node, jo, teďka. Ale když mám několik procesorů, může se stát, že jiný procesor dělá to tež. A že já jsem se nastavil ten node, jo, a potom ten jiný procesor si to vymazal, dělal tohleto, a já budu mít potom takovou strukturu, že budu mít tady ta hlavička, a potom budu mít tady ta 1, 2, 3, a potom budu mít 2, 1 a 3. Jo, a už nemáte žádný zásobník. Tak tam budu sázit, že to proběhne v pořádku. A říkám, jo. Vyměním hlavou na 2, ale jenom když ta současná hodnota je ta, na kterou jsem připojil. Jo, to je ten compare action, to znamená, vyměním hlavu na můj nový node, ale jenom když ta hodnota je ta, kterou jsem se teďka četl. Jo? Takže tady jsem četl tu sdílenou paměť, jsem to četl na lokální paměť. Tady je nezdílená. Nastavil jsem
svůj nový úzel na tu hlavu, kterou jsem četl, a vím, že je možný, že tady někde jiný procesor to změní. Tak říkám, změň to, ale jenom když bude stejná, jak očekávám. A tím máte za ruku vlastně, že ta datová struktura bude v pořádku, protože v tom případě, že já zkusím dělat ten swap, jo. Změň to na dvojku, jestli to je jednička, a on mi říká, jo, ale to je trojka. No, tak co dělám v tom případě, zkusím znovu to normálně jednou doběrně. Tolik nikdy neblokuje, to znamená, že to pořád dělá na pokrok. A to nikdy nečeká, no. Vlastně to čeká jenom na ten interlock. Protože to slovo čekání je trošku složitý v té části prezentace. Tak uvidíme potom. Máte otázky? Zmatek, že? To se nebojte, to nikdy nebudete potřebovat. Jo, takže tohleto na můj zkušební stroj, který není tohleto, umíme dělat 4,5 mega transakce za vteřinu. Jiná datová struktura umí dělat 13. Je to trochu složitější, ale používá princip, že ta celá celková že ta alokace paměti se dělá předtím. Protože když už děláte tak aplikace, které musí mít miliony transakcí za vteřinu, tak musíte mít, tak už je hodně tak důležitý ten čas alokace paměti, protože i ten virtuální stroj, který alokuje tu paměť, tak vlastně taky musí udržovat takové datové struktury a taky vzniká lokování a všechny ty věci. Takže když si chcete dělat opravdu rychlý algoritmus, tak nemůžete alokovat paměti při výkonu aplikace. A vlastně takové aplikace, já jsem to viděl, co se používalo pro zpracovávání finanční transakce, takové věci. Jo? Naráží teďka na design pattern disruptor. No, právě to je tohleto. Disruptor používá ring buffer, to znamená, že celá ta paměť se používá, se celokuje na začátku a vlastně místo, abychom dělali nové úzly, jenom se updateuje ten pointer, jo, tak dělá se kruh, jo, víte, že to je něco, že to je N modulo něco, jo. No, už máte kruh a potom máte jenom nějaký pointer a už jenom používáte interlock na to, aby ten pointer se tam pohyboval a v tom případě máte takovou rychlost. Ale tak podívejte se, to je ještě pomalý, jo, protože když se podíváte, to znamená, že jestli každá operace vašeho programu je jedna zpráva, protože ta zpráva jenom říká nějakou trivialní věc, jako plus 5, jo. Takže máte procesor, který umí dělat 13 MHz. Jo, takže jestli máte příliš zpráv nebo příliš zpravedlného zpracovávání, že ty úkoly jsou malé, tak nemůžete dělat víc než 13 milionů úkolů za vteřinu, jestli jsou jednořádkový, že nedělají vůbec nic. Tak musíte se snažit, aby ty úkoly byly větší, třeba aby to trvaly aspoň 1000 milisekundů nebo 1000 nanosekundů a nedělají. Tak 13 megatransakcí za vteřinu, to je to, co můžete
dělat, když vlastně ty direkty nic užitečného, že to je jenom message passing na úrovni aplikace. Na úrovni hardwareu umí dělat 4 giga zpráv za 4. Jo. Takže, tohle toto je somatický diskuzice, když nemáte ani operační systém. To multitasking vlastně existoval, i když ty procesory to nepodporovaly. Na multitasking potřebujete vlastně jenom nějaký způsob interrupce. A ta interrupce je úplně základní prvek procesoru, vlastně myslím, že začátku si jako ty začátky moc neznám, ale je to úplně základní. Takže, v kernelu máte koncept procesu a proces je to virtuální pamětový prostor. Virtuální prostor, máte nějaké zdroje a musíte mít aspoň jedno vlákno, protože máte takové různé věci jako oprávnění, že jo? A vlákno je to vlastně program, to obsahuje status, stav CPUčka a to je to nejdůležitější pro tu prezentaci, to má weight dependencies, to znamená závislosti na čekání, nebo nevím, jak to říct. Protože já si myslím, hlavní slovo této prezentace je, jo, asi tak profesor, že vám řekne, že vlákno je to, co věci dělá. Jo. A říkám, ne, vlákno je to, co čeká. Protože podívejte se, tohleto, na této mluví dostat manager, jo. Mám 8 logických procesorů, to znamená, že vlastně mám 4 hyperthreaded cores, tak vlastně 4 věci můžu dělat nejednou. A že mám 2300 nebo 400 vláken, takže na 99,9% mám pravdu, když říkám, že vlákno je něco, co čeká. A čekání je úplně nejzákladnější vlastnost vlákna. Vlákna mají závislosti, je to správně, nebo jako dependencies, jo, že čekají na něco. Jo? A to něco, to jsou ty dispatcher objects. To může být událost, to může být čas. Jo? Já čekám třeba 3 vteřiny. Dobře, to znamená, že mám závislost na nějaký timer a až bude 16 hodin, tak budu domů. Nebo můžu mít závislost třeba na semafor a na různé dispatcher objects. A najednou se stane nějaká událost, že nějaký dispatcher object se dostane do stavu signalizovaný. To znamená, že třeba čas uvrchol, no, nebo že ten event, což je vlastně nějaký flag 1 nebo 0, že jediný procesor to dal do stavu jedný. Takže tohleto událost už je, tak nemusím čekat už. Takže to vlákno jde do fronty a potom ten operační systém dává vlákno na procesor. A to vlákno pomůže skutečně něco dělat a dělá to a jsou dvě možnosti. Buď to trvá dlouho a to na operační systém tam říká už dost a to je preemption. A to znamená, že jde zpátky do fronty, aby jiné vlákno mohlo něco dělat. Buď to vlákno tam říká, že já budu čekat na něco a se vrátí do grafu čekání. A to je, tak celý ten thread dispatching vlastně je o tom, jak musím mít ten graf čekání, čekající fronta. A, takže vlastně ten operační systém musí pro vás aplikační vývojář, že musí implementovat ty semantiky jako čekají na timer, čekají na událost, jo. A musí to implementovat pomocí takových datových struktur, které jsou neblokající. Jo. Když děláte wait, vlastně říkáte, že váš
farbať, no už nechce procesor a musí se dát zpátky do toho tak grafu čekání a potom ten operační systém musí tam přidat ten stav nebo ta tu relaci, že čeká na co, na tohleto. A vlastně je to jeden z důležitých roli operačního systému, jakéhokoliv úplně. MS-DOS to neuměl. Ano. Co za příčiny přechod z execution do ready? Execution do ready, za příčiny, to se říká preemption. To je, že už... Už je prostě čas bylo. Tak každý vlákno má nárok na nějaký x milisekundů a potom říká, tak už je čas na jiný. A takhle se dělá multiprocessing, multithreading na jednoporových procesorech na základě tohleto. Tohleto řeší vlastně ten procesor společně s operačním systémem. Tak, máme události. Tak na co můžeme čekat? Event, mutex, semafor, timer, thread. Normálně to vidíte. No, důležitý je ten druhý sloupec. Tyhle ty věci žijí v kernelu. Tyhle ty věci se sdělí mezi procesy, protože všechno, co žije v procesu, může v kernelu, nebo všechny ty objekty vlastně se můžou sdělit všemi procesy. No a proto jsou drahý. A jsou drahý. Pozor na tu osu. Takže je to logaritmický, jo? Osa? Osa je něco jiného, že? Takže, podívejte se, když děláte interlock, což nám připadalo strašně pomalý, to bylo 10 nanosekund, jo? A tady, jestli vytvoříte nějaký dispatcher object, to vám stojí 2000 nanosekundů. Takže je to o dvou velikosti, říká, order of magnitude, to rozdělí úplně. Je to velice drahé. A proto nemůžete používat kernelové objekty úplně slepě. Teďka máme v kernelu, jak můžeme čekat na něco, jako říkám, my jako vlákna. Můžeme spát, můžeme nechat přednost jinému, tak všichni ty věci vlastně znamenají, že dáme se zpátky do fronty nebo do grafu čekání. A potom to tu máte ještě jednu funkci, to je spin wait. To je to tady něco jiného, protože spin wait říká, já chci čekat, ale nechci, aby moje vlákno šlo zpátky jako z procesoru do fronty, protože vím, že ta podmínka, která se nastane, tak se nastane velice rychle. Ne za 1000 nanosekundů, ale třeba za 20. Ale tak normálně tak můžete dělat slepej for, jo, nebo while, jenom vlastně čekat. Ale protože ti procesory umí i dělat něco jiného, když vy čekáte třeba 10 nanosekundů, tak ten stejný procesor by mohl dělat něco jiného. Tak proto děláte spin wait a to je vlastně ten hyperthreading, je schopný používat ten spin wait. Ale když ten procesor nepodporuje hyperthreading nebo podobné technologie, tak vlastně jenom bude ignorovat ten wait. Jo. A jině, jo, tady. Takže spin weights, to je, když víte, že máte A, že je jedna a víte, že B bude brzo, tak uděláte spin weight, jo? Takže máte nějaký while loop a potom budete vlastně čekat, protože víte, že to bude třeba za pár nanosekundů.
Ale víte to jistotně nebo myslíte si? Co když ten operační systém si rozhodne, tady, přesně tady si rozhodne, že vaše vlákno dostalo dost času a bude při MT. A místo, abyste čekali 20 sekundů, to běžko se bude potom vykonat až po 20 milisekundů. To je hodně víc. Takže v tom případě, když nemáte ten wait spin, že jenom máte ten while prázdný, tak budete používat ten druhý procesor na to, abyste čekali na něco, na kterém se ještě nepracuje. A tohle to je strašně, je to vlastně ztráta výkonu. Proto ten spin once je trošku chytřejší a je nějaká eskalace. Že dřív bude vlastně čekat, a potom bude zkusit si dát zpátky do fronty a konečně bude dokonce čekat obrovskou milisekundu. Jo. Takže když děláte nějaký busy loop a nemáte spin wait, tak to může být neefektivní, jestli jste úplně sám na procesoru. Jo? Otázky? Žádné otázky, to znamená, že nikdo nechce, když je nerozumí. Jo, takže tohleto je vlastně design kernelu. A teďka, tak normální aplikační programátoři, my nepracujeme, tak my nepíšeme v kernelu. Takže jsou nějaké aplikační frameworky, třeba .NET nebo Java, a oni mají úplně jiné cíly, než být úplně nejrychlejší. Je pořád nějaký trade-off, to znamená nějaký rovnováha, nebo mezi jednoduchost a mezi výkon. Z hlediska aplikace, ne z hlediska driveru nebo SQL server třeba. Ale z hlediska tak normálních aplikací. A tady máte nějaký seznam tří, já nechci jít do toho v detailu. Vlastně, když se díváme na problém synchronizace vlákem, tak máme ty primitivní prvky, jsou ty, které vám dává přístup přímo na hardware nebo přímo na operační systém. Tak interlock, to je přímo na hardware. Spin wait, to je taky. Wait handle, .NETu a všichni ty ostatní, všichni ty podtypy, podtříby, manual reset event, auto reset event, mutex, semafor, vlastně to má přímo spoj s jiným objektem, který žije v kernelu. Takže manual reset event je vlastně něco, který žije v kernelu, proto je to pomalejší. Tak tohle to jsou ty základní prvky a potom na tým máte nějaký nastavby. Potom máte už nedávno, do dnes 4, máte konkurentní kolekce. Ta kolekce, které umožňují použít několika vláken nebo tak procesorů bez lokovaní nebo minimálně. A potom úplně na vrchu máte parallel link, což je vlastně nějaký jazyk na dotazování, který umí paralelizovat výkon. Dokonce máte nějaký verze parallel linku pro clustery, že ten query potom rozdává na několik strojů. Takže široký výběr. Pro thread dispatching, thread synchronization, to znamená, že už máte ty vlákna a chcete synchronizovat přístup na paměť, a thread dispatching, to znamená, že máte nějaký program a chcete říct
v jakém vlaku tohle to se bude konat. A tak taky máte ty preditivní věci, které přímo navazují na kernel. Thread pool, to je nějaká nastavba. Nebo to nenavazuje přímo na kernel, ale přímo na operační systém, bych byl přesnější. A potom máte ty pomocné třídy a nahoře úplně máte ty jazyky. Jako Parallelink nebo C-Sharp 5 máte nová klíčová slova Async Await, která vám pomůže dělat kód, který čeká na ostatní podmínky a který čeká líně a ne úplně zablokuje všechno. To je zajímavé. Protože, v C-Sharpu máte klíčové slovo log. Jo. Třeba máte... Dělám log x a potom tady můžu dělat x... clear. Yes, vlastně. Jo, tak tohle to klíčové slovo. Tak. Je to nejběžnější způsob, jak synchronizovat přístup na paměť v C-Sharpu. A tak zajímavá otázka je, jak je to výkonný. Protože jestli to každý používá, tak určitě chceme vědět, jestli to musíme dělat, nebo jestli se toho musíme dát. A to tak dobrá zpráva. Začíná to, ten log začíná na Cinterlock operaci. To znamená, vlastně v dotnetu, když děláte nějaký objekt, new objekt, no. V hlavičce objektu máte už místo na to lokování. Takže když děláte log, on zkusí nastavit nějaký bit na hlavičku objektu, a tohle to je strašně levný, to je jenom nějaký interrupt. Jo. A když vidí, že ten log vlastně nemá, musí na to čekat, tak začíná čekat, ale dělá to způsobem spin wait. A potom, jestli nastane příliš tvrdý čas, ten log keyword vytvoří nějaký kernelový objekt a tam zaplatíte ty 2000 nanosekundů v té chvíli. Tak jestli čekáte víc než, nevím, jaký je tam ten ta ranice, jo? Ale tak jestli čekáte víc, tak on už bude dělat tu událost. Takže vlastně, podle toho, jestli x je nějaký dictionary a vy děláte clear, tohle to je rychlý. Jestli to je soubor a děláte save, a to má přístup na floppy disk, tak budete čekat dlouho, jo, když to se dělá současně a už tohle to bude používat kernelový událost, a ne speedwait. Ano, otázku? No, když budu čekat na disk, tak už mě asi těch 2000 nanosekund nebude tolik krátit, ne? Tam to bude zajímavý v momentě, kdy to přeleze těsně přes hranici, kdy už mě speedwait nebude stačit, ale přesto to bude rychlá operace a já zaplatím tu obrovskou penaltu relativní poměrně malý množství času strávný v té kritické sekci. To je to pravda, ale já si myslím, že tohle riziko není správný. Jo? Tady se podíváme na optimální využití procesoru. A jestli to je spin weight, tak používáme ten procesor, blokujeme ten procesor a vlastně nemůže se používat pro jinou věc. Z hlediska toho vlákna, který dělá ten log, jestli jako sovětský bude čekat, je jedno, jestli bude čekat nějakým spin weightem, nebo nějakou udalost. Tak jestli jsem jako vlákno sovětský, tak egoistický, tak budu říct, já si jenom spin weight. Ale ten operační systém je zodpovědný za to, aby každé vládno dostal tak poměrný část tak procesorů a tak proto v tom případě bude
bude používat tak udalosti. Jo? Ale jako klidně můžete tam si dělat to rušně, speedweight. A potom si ten proces... Tam nešlo jenom o to, že ten příklad s dráhou operací typu uložení na disk je příklad, který neukazuje to nebezpečí, nebezpečí toho zámku. To nebezpečí zámku je mnohem zajímavější v momentě, kdy ta operace uvnitř není tak dlouhá a čeká jenom těsně nad kriticky dlouho, aby mi nestačil ten začáteční spinway v rámci toho a musel bych vytvořit tu událost. Vlastně. Ta realita je mnohem dramatičtější, ale to je jenom poznámka. Ale to, je to zajímavé, protože to mi dá zpátky na ten slide, jo? Že když jste zodpovědní na návrhu aplikačního frameworku, třeba .NET nebo tak Java, máte zodpovědnost dělat systém, který budou používat všichni, jo? I vaše školy do kolegy z Unicornu třeba. A oni nebudou přemyslit, já musím čekat na nanosekund nebo na vteřinu. Tak musíte dělat komponenty, které budou fungovat ve všech případech a budou škálovat správně. A je to úplně základní, když děláte systém pro lidi a to není super specializovaný, tak normálně lidi, když už tak končí školu, tak už jste moc kde naučili jako v průmyslu. Tak je to tak a jestli nejsou úplně specializovaní na něco, máte zodpovědnost dělat systémy, které budou fungovat. Jestli nebudou fungovat, a jestli ta databáze tak bude kartovaná, protože ten uživatel si dělá tak tohleto, nebo no, a ne tohleto podle k návodu, tak chyba bude na inženýra, který návrhu tu databázi tak blbě, že normální člověk to nemůže používat. Já si myslím, že v letech 60. jenom PHD mohli používat počítače, ale tak teďka ta doba je jiná. Jako já se cítím na straně těch, kteří tak dělají ty kompilátory, protože to vlastně to děláme. A je to vždycky velká výzva dělat systémy, které jsou použitelné pro normální lidi, kteří nechtějí studovat to takové 2000 strany. A opravdu ta úroveň znalostí jako v průmyslu je nízká podle toho, co můžete očekávat. Tak jednoducho si úplně potřeba. Takže tohle to nechám. Zajímavé, když řešíte multithreading, tak máte to lock keyword. To je takový ten základní, na který nepotřebujete celou tu prezentaci. Aspoň teďka víte, že lock je docela dobrý. Ale můžou být nějaký problémy, třeba deadlocky, protože všichni budou čekat na stejnou operaci. Třeba tady máte lock na save a zároveň nemůžeme číst třeba... Takže na ten problém je ten reader-writer lock a s tím systémem locku několik vláken mají povolení číst, ale jenom jeden může psát. A když jeden píše, tak nikdo nemůže číst. A takový typ locku nebo zámku je jako prakticky hodně efektivnější a způsobuje hodně méně zámku a deadlocku, že na aplikace padá. A tím přijdeme na ten problém, který už jsme probrali, je, že to je strašně složitý a lidi, s kterým budete tak pracovat, tu složitost nezvládnou. Není to, že jsou pitomí, to je, že je to jenom jedna část problému. Jo. Budete mít aplikace, které mají třeba tisíc třeba jenom pro jeden odbor aplikace, tak tisíc třeba. A každá třída bude mít 30 vlastností a 20 metrů. A jak můžete řešit multivlákové aplikace, jestli musíte vlastně pro každou
každou metodu si myslí, na kým musím používat ten dialog. Možná vy to dokážete, protože jste potom celý chlopitěci. A je to další rok, se to sedí ještě nabídku a konkurence, tak jdete na další firmu a tam uvidíte, který se nepřeli. A už je to konec prostě, protože tam budou všichni ti roky a to bude nesrozumitelné. A proto inženýři navrhli, si myslím, to bylo na začátku 90. let, navrhové vzory. Když máme jeden problém, nebo když máme problémy, hodně problémů, 10 000 problémů, musíme z toho vzít vzor problémů a si dělat vzorové řešení. Protože už nemáme 10 000 jednotlivých problémů, už máme jeden problém a jedno řešení. A tím se ta složitost zjednoduší. A tak co teď já zkusím říct ohledně multithreading, je, že máme vlastně ten stejný problém, který máme s jinými, tak máme stejnou situaci, kterou jsme měli před 10-20 let s jinými problémy, že multivláknové aplikace, vlastně ten problém je na příliš nízké úrovně, aby to se ještě řešilo blokem, nebo tak zámkem, nebo tak read or write, nebo tak dále. Musíme to zjednodušit a musíme používat ten přístup na vrchových vzorů i na ten multithreading. A co tady navrhuju, je říct, že každá třída nebo každá část vaší aplikace bude mít jeden model, jeden threading model, no, jeden pattern. Třeba tady ta třída bude thread unsafe, tak nebude vůbec multivláknová. Tady ta třída bude actor a tady ta třída tam bude reader writer synchronize. To znamená, že několik vláken to můžou přijít, jenom jeden to může vzat. Tak dřív se vybereme jeden model a potom si vybereme nějaké skupiny objektů, kterým patří pod stejným zámkem. Třeba když máte objednávku a ta objednávka má řádky, na objednávku máte ten součet, ten total, tak pravděpodobně chcete, aby ty řádky patřily pod stejným blokem. Chcete pracovat s objednávkou jako se celkem a i když je to několik tříd, je to ještě konceptuálně stejný objekt. No a potom musíte testovat a verifikovat, že to co si myslíte, je pravda. Jestli říkáte, že tady ta třída se nikdy v životě nebude používat od více procesorů, tak jak to víte? Myslíte si, nebo jste si jistý? A jak to můžeme dělat? Je buď dělat statickou analýzu v kódu. Nevím, jestli to máte tady přednášky, ne? Static analysis. A všichni ty lambdy. Ne, asi to nic neříká. Je to složitý a je to ještě hodně výzkumný. A nebo můžete dělat dynamickou analýzu, to znamená, že budete psát testy a vlastně spustit výjimky, jestli ten test je negativní. Takže první design pattern, abychom to zvládli, je velice, velice oblíbený pro funkční jazyky, to je immutability. To je, řekneme, že nebudou problémy, protože ta třída se nebude měnit. Když ten stav se nebude změnit, tak už nemáme problémy, že několik vláken můžou změnit objekt, protože nikdo nezmění objekt. To má několik
problémů. A jeden z těch problémů je vlastně, jak zjistíme, že to je opravdu immutable, když vlastně konstruktor, jako v jazyku to není úplně jasný. Je to jeden příklad, to nebudu ukazovat. Thread unsafe. No, thread unsafe to je vlastně, to je, když já s vámi vlastně jako nebudu, jo. To je, já prostě zůstanu u maminky. A máte příklad ty první kolekce v dotnetu nebyly thread safe a ještě nejsou. A je to fajn, ale jak to víte, jo? Že zůstanu u maminky, možná nezůstanu. A jak to budete testovat? V Javě nemůžete to dělat snadno. Budete psát kód, před každým metodem můžete dát log, a potom, jestli ten log nedostanete hned, to znamená, že vlastně někdo jiný to má, a to znamená, že bylo jako mnoho, že jiný procesor to používá. A to znamená, že v každé metodě musíte si vzít log, jo, která je monitor, try enter, jenom zkusit to mít, jestli to tak to nemáte, tak máte jedinku. A v každé metodě máte 3-4 řádku a máte 1000 objektů a 100 000 metodů. Nebo můžete dělat, co je můj první tohleto? Ne, musím se naučit to dělat. Takhle. Tak. Nebo a uvidíte, jak se pěkně připojuje na to, co děláme obchodně. Nebo děláte ten kompilátor, aby to dělal. A říkáte, tohle je thread unsafe. A když se kompiluje v debug modu, jak si aby ten kompilátor přidal všichni ty assertion. No? A ten kód, který bude zjistit, že ten objekt není sdílený, ten kód bude jenom třeba, když to bude debugit. Tak máme design pattern. Thread unsafe, to je nějaký design pattern. Dnes jsme schopni to implementovat ručně a vlastně a potřebujeme novou generaci kompilátorů, která umí dělat líp design patterny a vlastně psát ten kód, který nemá žádný smysl robit nějaký jako lidský programátor, tohle psal před tím a říct, že budu dělat tohleto monitor, enter log a tak dále. Jo. Takže to by robili se snadný, jo? Můžu se zeptat, no. Co přesně, jaký je přesně význam toho thread unsafe? Thread unsafe object. Řekl, že tam nebude potřeba žádnou implementace, říkám, deklarativně tohle je nebezpečný, ale je tam chcete používat nějaký monitor, tak mě zajímá, jaký je ten význam. No, ten význam je, že ten kompilátor, nebo náš produkt, který je rozšířený do kompilátoru, a to může být i takový aspekt J, to je taky aspekt oriented kompilátor. Ten kompilátor ví, že když vidí tohleto na třídu, bude generovat ten kód, jo, jak se říct, no. Jestli monitor, dotraj. Tak bude generovat tohleto, jo? Monitor, dot exit, a tohleto si jenom, jestli jsem v debug modu. Tak představte se, že to netoný kód musíme teďka psát v každý metodě. Tak je to hloupý, to je typicky něco, který chceme od kompilátorů a tím navážu na to hlavní činnost naší a tu druhou přednášku, kterou se můžete taky objednat vlastně na přísný odvarta, který je jak vlastně, jaký jsou tak rozšířený kompilátory, který tak umožňuje generovat ten kód trošku šikovný. To není jenom o tom, co děláme my, jako my osobně jako firma, protože to existuje
taky právě jsou jiné produkty, které to dělají. Je to zajímavé i tak obecně v rámci vzdělávání. Takže immutable, no, jestli něco studujete o funkčních jazycích, tak immutable je úplně základní a to je v jazyku už čas. Actor-oriented programming je to ten nápad tady je říct, že máme několik, že máme aktory a každý aktor běhá konceptuálně na jedno vlákno. Jo? A má tady nějaký message queue a vždycky pracovává tu zprávu ve stejném vláknu, takže nikdy jeden aktor se nebude zpracovávat od několik procesů. Tak pořád jeden procesor má přístup na jednoho aktora a spolu komunikují tím, že dávají zprávy mezi sebou. A ty zprávy jsou immutable, nemůžou se změnit, to je ten první design pattern. A tím vlastně řešíme ten problém, že ten shared state, sdělený stav, je nezměnitelný, ten immutable. A ten shared state, ten sdělený stav, je jednovláknový. Takže nemáme problém na konkurenci, s konkurencí, protože ten sdělený stav, není změnitelný. Tak aktor, tohleto je docela, je to taky důležitý ve Sharpu, Erlang, je to úplně základní věc v jazyku Erlang, protože vlastně ty aktory můžou žít i v jiných strojích, a že ty zprávy musí jenom běhat mezi kory, ale taky můžou běhat mezi stroji a ty můžete velice snadno škálovat systémy. Ale pamatujte se, že jedna zpráva, těch zpráv můžete rozdělávat maximálně 15 milionů za vteřinu na běžným počítači. Jo? Jo, tady píšu 6, asi myslím, že to je 12. Je to, když nemáte na to jazyk, je to docela těžké psát pro aktory. To znamená, že pokud máte podporu patternu v jazyku, třeba máte F-sharp nebo Erlang, už je to dobrý, buď nemáte a je to těžké, jo? Tak máme tu stejnou tak problematiku, která je tady centrální, je, že máme nadrhové vzory, které potřebují mít podporu od kompilátoru a od jazyku. Já mám taky příklad, jak se spektrometrický programy můžeme trošku přizpůsobit C-Sharp 5 na ty aktory. Takže tady mám nějaký příklad, že mám jeden aktor a to je jenom nějaký adder. Ten stav, no, to může být nebezpečný, jestli několik vláken tak volejí tohleto. Ale to není nebezpečný, protože tohleto všichni zprávy se budou exekutovat ve stejné vládu. A tak prostě budou fronty. A tady nemusím psát žádnou logiku na fronty a na zprávy, vlastně všechno dělá ten kompilátor a ten framework. A tu stejnou věc můžete očekávat od jiných jazyků, třeba F-sharp nebo Erlang. Tady mám trošku složitější příklad se C-Sharp 5, jak můžete dělat ping-pong, protože tam to musí vrátit nějakou hodnotu, tak
Máte tam s Faravou tam do aktorů od jednoho k druhému, ale ještě vám je schopný odpovídat. A potom... Jo, tohleto... Tohleto to je taky vlastně zajímavý. Velice často máte velkou část aplikace, která musí být writer synchronized, vlastně, že kdyby si máte jedno vlákno, to bude změnit, nebo změny vám přijdou od dvou zdrojích. Jeden zdroj je to uživatelské rozhraní a ten druhý zdroj jsou všichni ty updaty, které vám přijdou ze sítě. Tak všichni můžou konkurentně číst ten model, ale nějak musíte synchronizovat ty změny, které přijdou od několik změn. A tady ten pattern, co tady navrhuju, je říct, tak dobře, tak metoda může buď požadovat čtení, buď psaní, vlastně, to jsou ty dvě hlavní příklady. A jestli jedna metoda zkusí číst nějaký prvek a nemá na to právo, ale spustíme výjimku. Tak na jedné straně říkám, tady je ten design pattern, že každá metoda bude buď read nebo buď write, a na druhé straně říkám, a ten pattern budu tak testovat. A to můžu testovat v kompilátoru a tak můžu jako kompilátor vidět, jo, tady zkusím číst nějakou hodnotu, ale nevím, jestli ta metoda tak potřebuje read log nebo write log, tak spustím, tak napíšu nějakou chybu, že vlastně něco chybí, že ten uživatel, ten programátor, tak to musí opravit, tak upřesnit. Jo. Ten kompilátor není tak šikovný na to, aby viděl přesně nějaký úrovně logu je potřeba, ale ten kompilátor může některé případy může chytit staticky, když kompiluje, anebo když se kompiluje ten debug mode, ten debug build, může vytvořit kód, který dynamicky zjistí, že ty zamky tam jsou. Třeba jestli máte nějaký kus kódu, který vyžaduje write, a nemáte ten log na ten správný objekt, to není něco, který tak umíme zjistit staticky, se statickou analýzou, tak aspoň dynamicky spustíme nějakou výjimku, a to bude asi můj poslední příklad. Musí to najít zase. Vidíme, to vypadá, že to bych tenkrát nenajdu. Takže vlastně bychom měli nějaký objekt a na metoda bychom měli reader log, writer log. Jo. A nakonec něco, který jsme vůbec vymysleli a který je už dávno tam, ale je zajímavý vidět transakční databáze jako názorový vzor na ten multithreading a na to konkurence. Vlastně, jestli máte nějaký sdílený stav a můžete dát celý ten stav do databáze nebo do systému, který to řeší, a vaše aplikace to už vůbec nemusí řešit. Tak tohle to už se dělá za řadky databázy, to je snad od kodu, kdy to bylo 70. Tak tohle to je... Tohle to je starý, je jenom zajímavý číst to ten fakt takovým naším způsobem, jo? Že to je řešení na problém sdíleného stavu. Ano. Můžu se to tě, jaká je nevýhoda třeba ty softwarové transakční paměti? Transakční paměti zatím nejsou hardwareové, tak jsou nějaké výzkumní frameworky, které řeší transakční paměť jako softwarově. A všechno musí řešit jako lokováním a tak dále. A tohleto, myslím si, že to je nějaký desetkrát pomalejší než pomalý kód.
je aktivní výzkum Warburovy transakční paměť. Ale nějakým nevím, kam to se až dostalo, to. Já jsem posledně pracoval v firmě, která dělá transakční databázy v paměti. To znamená, že vlastně dělá jako transakce v paměti. Ale třeba, když děláme kompilátor, co je silný, tak to je vlastně změněný v nějakém grafu. Kompilátor dělá transformace grafu. Velice intenzivně, ale tam je hodně důležitý, jestli ta transakce a ta kompilace trvá vteřinu nebo 15, protože 15 vteřin to znamená, že ten programátor se škarve v nosu už to nejde. Jo? Takže v těch případech vlastně ta transakční paměť není možná. A jak se může ta transakční paměť implementovat? Stejně jako na hardisku. Vlastně máte nějaký objekt, to je ta hlavička, a potom máte ty hodnoty. A jak to funguje? Když nějaký procesor čte tu paměť, tak dá tam nějaký flag, že to nebyl přečtený. Jo. A potom, když něco změní v jiném objektu, tak tady máte tu originální, ona si dělá druhý. Tady jsou ty změny, které dělá. Jo. To je v transakci, v kontextu transakce. Tak to je jeden procesor četl, to je jeden procesor psal. A potom každá transakce proběhne tak paralelně, bez lokování. A potom přijde ten commit. A v tom commitu se stane to, že on se podívá na všechny ty paměty, na které byl přístup a vidí, jo. Ta transakce četla ten kus paměti, ale jiná transakce mezi tím to změní. To znamená, že celá ta transakce se musí zrušit. Celá ta transakce čtecí nebo ta zapisovací? No, každá transakce končí nějakým zápisem. Jo. Takže ta, která četla, se bude rollbackovat. A potom se bude zopakovat. Takže každá transakce se zopakuje nekonečně, úplně stejně, jako jsme měli tu přišlat na ten interlock. A to funguje na tom principu, a potom jsou nějaké izolace a jako je to docela složitý, aby jedna transakce viděla, že konzistentní stav. Já jsem nedělal v tom často databázi, já jsem dělal často teraz jako kompiloval ten kód na kompiloval C-sharp na kód, který se dá potom používat transakční. A má C-sharp softwarovou transakční paměť nebo Java? Ano, je to od Švýcarské univerzity. Swiss, má špatný jméno. Můžete hledat klíčová slova Swiss Transactional Memory nebo... Není to od Odersky? Od? Odersky, Martin Odersky. Měl mi něco říká? No, to je člověk, který navrhl Scala, tak já nevím, jestli to je. Jo, nevím, jestli je spojený s tím. Tak to, co jste natažil na ten, že oni mají implementaci v Javě a taky jedna studentka dělala to v .NETu a používali náš produkt na to, aby kompiloval ten kód. Tak je to určitě zajímavý. Zatím výzkumný. Tak, jinou otázku? Přijdeme na konec. Já jsem přeskočil pár věcí, ale už nečasný. Tak já jsem tady soustředil na to opravdu širokou
provázku, nebo, protože jsme začali u hardwareu, kde vlastně existuje jenom interlock, některé jako tři typy operace, které můžeme dělat konsistentně i mnoho procesorově, a tam žádný čekání neexistuje. A potom jsem tam zkusil vysvětlit, jak vlastně ten kernel přidá do toho koncepty vlákna procesu. Já jsem moc nemluvil o procesech, ale spíš o vlákna, jako něco, který čeká vlastně. Velice málo času jsem věnoval aplikačním frameworkům. Já si myslím, že normálně to je, tak o tom se normálně mluví nejvíc, tak že o tom moc nejvíce nemluvím. Trošku jsem potom zkusil jako podporovat ten nápad, že musíme používat šikovnější kompilátory a musíme řešit ten problém multivláknových aplikací na úrovni jazyku, na úrovni na vrchových vzorů a ne na úrovni kernelu nebo těch bloků a tak dále. Že prostě máme tady stejný problém jako ty problémy, které jsme úspěšně řešili s vrchovými vzory. Zkusíme v naší firmě dělat řešení nejen pro mnoho flagnové aplikace, ale jistě zkusíme najít jiné nadrové vzory, které můžeme automatizovat a dělat, aby ten kompilátor byl šikovnější. Protože myslím si, že tam je vlastně budoucnost, že ty nároky na programátory rostou, protože ty stroje a počítače jsou už všude. Takže nároky rostou, poptávky to rostou, ale ty mozky už nerostou. Nemůžeme napravovat řešení a frameworky a jazyky, které jako třídy by vyžadovali PHD na to, aby se zvládli. Takže jsme zodpovědní a na několik úrovní jsme zodpovědní na to, abychom dělali kód, který se dá používat i normálními tak programátory a i tak v Microsoftu nebo v Javě, tam, kde se navrhují jazyky a frameworky, i tak úplně na druhé straně, když jste v nějaký firmě a tam tak se třeba architektem a třeba v tom týmu máte tři lidi, kteří jsou fakt šikovní a potom ty ostatní sedm, tak prostě to jsou chlubení tak programátoři, jo? Vy se smějete, ale je to realita, jo? A vy jako součást architektů musíme navrhnout řešení, které umí používat všichni vaše programátoři, a nejen ta elita, protože když to umí tak jenom ta elita, tak vy nejste úspěšný jako architekta. Jste úspěšný jako možná tak výzkumník, ale to není vaše práce v té firmě. A tak navrhnout řešení, které umí používat nejširší počet lidí a nehledat takovou intelektuální složitost. A v naší firmě mezi firmami a mezi návrháře jazyků zkusíme dělat doplňku, který vlastně zkusí trošku usnadnit práci těm firmám, aby nemuseli čekat úplně na návrháře jazyků. To je to, co my zkusíme dělat. Tak vám hodně děkuji za pozornost. Když jsem byl pomalejší, že jo? Doufám, že jste příliš netrpěl mou češtinou. Dávno jsem nemluvil český a technický, jak jste slyšeli. Už to šlo líp na konci, si myslím. A tak jestli máte jiné otázky, je to ještě budní. Jo, jestli chcete používat náš produkt osobně nebo ve třídě, prosím vás, nechte mě kontaktu, dostanete licenci zadarmo. Buď jako student, buď jako klasu, jako třída. Pro studenty dáváme
zadarmo. Jeden vám ti kupony, no, sledujte, musíte nám dát e-mail, nebo napište Ivetě, že jste tady byli. To bude číst, nebo to musím změnit? Tak ještě jednou mnoho děkuji a na shledanou.